Ty malá pičo, vole. Kurva. No co je? Kurva, mám tě natočenýho, vole. Jak jsi mi sral na chodník před barák, vole, ty pičo. Co jako, kam se měl vysrat? No kurva, před můj barák ne, mám to prostě nahraný, ty šmejde, vole. Chápeš? Mám tě natočenýho, ty pičusku. Vemu si hroznu. Hele, podívej, kam jsem se měl vysrat, vole. Kam jsem se měl vysrat, vole. Kurva! Na můj chodník ne, ty buzerante, vole. No co, kurva, tak jdi do piče, vole. Příště se ti vysru na hlavu. No to teda nevysreš, vole. Víš, co teď udělám? Víš, co, vole, teď udělám? No, co uděláš, co? Narvu ti tu kazetu do prdele. Jo. Nenarveš, ale narvu. To kurva, teď není kluska. Myslíš si, že ji neumím natřít máslem? Ne, neumíš, vole. Neumíš ji natřít máslem. Tak to se ve mně mýlíš. Normálně ti tam strčím.